Je to velmi bolestné, pocity jsou rozporuplné a uvidíme, co dál život přinese. A jak jste si užívala mateřství? Mateřství jsem si užívala moc a užívám si ho stále ještě. Je pravda, jak běží čas a děti stárnou, tak se samozřejmě i to moje mateřství mění a vyvíjí a mám pocit, že je stále více